Zdravím všechny nového videa, tentokrát z italských Dolomit. V této videu se můžete těšit na spaní v bivacích, venku, pod čirákem, chození po horách, jak ve dne, tak v noci, stopování a pořádné vaření. To je se mnou můj kámoš Skalda. Tak, teďka jsme v Bolzánu a míříme směrem pozady Fasa. Dobrá cesta, ne? Skvělá. Jakoby žádná cesta. Prostě tahle nádhera, to nejde nasát přes ten telefon, to je jako fakt mazec. Čeká nás teďka jakoby nějaký Ferrat mini. Takže jakoby takhle si tady lezem. Jo, provizorně, kde ho mám. A ho nemám. Tady dole. A jako takhle, úplně extrém. A je to mega hezký. Tohle pravdu tu nic nebylo, ale tam je strázek cip. Je to tam. Je to tam, už to vidíme. Takový stoupák jsme teďka šli brutálně jakoby tam dole. Až je ta ferata tady zatím. A takový výhled je k nezaplacení. A teď si jdem zakempit do boudy a pak vedle boudy půjdeme chillovat. Oh yeah. Čau, boudo. Teďka výhled, ale. Ty kráso. Tak, room tour boudy, tady máme batohy. Takhle se tu vleze, jsou tu 4 postele. A to je všechno. Já jsem ještě nebyl vevnitř vlastně. Ale ta bouda zvenku je absolutní luxus. Tohle jsme šli vlastně úplně celé až tamhle někde prostě od spoda. A ten výhled je... Co tam šoupáš? Tak, takže takhle si tu ležíme pěkně. A je to jako luxus totální. Takže přeju všem dobré ráno. Je nějakých 7:50. Máme tady pěkný výhled. Jdeme si vyčistit zuby. A potom fičíme. Do Meony jdeme dneska. Ještě do města. To je nějakých 13 km odsud. Tam si nakoupíme nějaké věci, juice, něco dobrého. Jdeme se na tu Ferratu, jestli to půjde. Jo, ještě dneska máme v plánu jít tady přes Ferratu, protože je to jako něco jiného, nám to ukazovalo, že může jít tam dolů, ale tam vede cesta je tudy, takže tam se podíváme. Takže Ferrata Kid, jo, obvázané lano kolem pasu. První testovačka. Ukáž. Hodně profi, hodně profi. Takhle tam budu vyset, ne? Takže dobrý, ne? Za mě. Za mě super. A jsem fakt opřený plnou silou, jo, ať víš. Kdybyste někdo chtěl kit na Ferratu, sám prodává, jo? Takže tady to máme. Je tu nějaké EEA. Takže to bude asi kvalitní, že jo? Červená a takhle to vypadá nějak. Tak to zkusíme, a kdyby to bylo ale hodně nebezpečné potom, tak se stáhneme zpátky dolů. Přesně tak. Ještě zkusíme ještě někde předtím. Tak valíme. Tak jdu. Tak jsme tady na Ferratech. Vypadá to kvalitně. Je tady občas pár takhle žebříčků, ale dá se to v pohodě zmáknout, jakoby. Skládá už je dole. Domácí šňůra na prádlo, Přesně. karabina od taty a lezeš. Takže teď jsme vyšlápli nahoru, šli jsme až tam ze spoda vlastně, tady úplně dolů. To je
Prostě jsme na vršku. A takový výhled nám to ukázalo. Řekli jsme si, že se zastavíme, pokocháme, ale nakonec jsme to tu celé zprasili, dali jsme třeba 4 kapsy, nemáme vodu, protože teďka jsme jeli jako ultra speedrun, jako fakt jsme to tlačili. A zbývá nám do Mojny ještě třeba půl kilometru, z toho jdeme 800 metrů převýšení dolů, takže je to super, že? To fakt super. Takže jsme zpátky po třeba 2,5 hodinách šlapání bez vody. Teď tady dám piknik, vodu tady úplně ledová, je krásně, takže úplně jako oživení. Teď tady dáme takových 20 minut třeba fakt, jako na odpočinek, protože to byl mazec. Jdem do obchodu a pojedeme asi na lanovku, no. Takže tak. Obrovská radost. Obrovská. A už mám. Takže máme za sebou cestu busem, asi 7 minut, že jo, 4 kilometry, Jo, že? něco takového. Nestíhali jsme, protože jsme byli ještě v obchodě, koupit nějaké mršinky. Brodky. Ano, přesně tak. Asi dali jsme si nějaký intenzivní běh trošku, z nás teklo. Pán nám dal jídlo zadarmo, takže to je bomba. Děkujeme mu. Ale... Takže tak, teďka půjdeme tady tou gondolou nahoru, pěkně. Yes. Batohy jsou narvaný, ale dá se to. Dojeli jsme nahoru. Můžeme vidět ten nádherný výhled. Tam, Šílené. tam, Hlavně za náma to je. všude. Wow. Je to nádhera. Prostě všude, když se podíváme. Je to fakt krásný. Teď půjdeme asi 5 kilometrů do biváčku a to bude luxus, no. To se těším. To jo. Takže nasadili jsme přípravu, aspoň protože se tady něco žene na nás, všude. A zbývá nám plus minus nějaké 2 kiláčky, takže to dojdeme, když tak trošku zmoknem. Ale zatím to vypadá v klidu. Tak jsme šli k biváku. Konečně. Začíná trošku pršet, ale vypadá to úplně famózně. Tady se vstupuje do naší boudy kamenné. Vypadá dobře, že? Super. Úplně bomba. Tak, takhle to je vevnitř. Sice je tu tma, ale to ničemu nevadí, jsou tady takové 2 dřeva, ale je tu super posezení. Kamna, kde si uvaříme, okna, takže jako pecka na dnešní noc, jako bomba. Co na to říkáš? Mně se to líbí teda. Že? To je úplná bomba. Takhle si to tu vaříme. Tortelínky pěkně v ešusku, pak tam prcnu tomatopastu a parmazánek. Kurňa. Co skal, to je dobrý, ne? Super, super. Takže dobré ráno všem. Máme 6:20. Oproti včerejšku úplně krásně, tady byla všude mlha, že jo, včera pršelo. Tam hory. Ale to úplně jsme spali dneska v takovém boudě. Úplně. Sice to nebyl takový luxus jak včera, protože to nebyly madrace a tak, ale jako to vůbec nevadí. Ale je to nádhera, totální krása. Vůbec nevím, co jsem včera natáčel, dneska mi byly trošku stehna zepředu, protože jsme furt lozili z toho kopce. Ach jo, ale je to fakt jako... Je to nádhera celý. Normálně je to mazec tady. A to jezero, tam bychom chtěli jít, no. Zkusit, jak je to studený. Tak to bude extrémně ledová. Ale možná to fitneme, uvidíme.
aspoň nás to pěkně probere po ránu, že jo. Ale máme v plánu dneska dát chvilku chill, teďka dopoledne tady, protože nemusíme někam spěchat, protože to máme vlastně 2 hoďky do Pane Vegia. Já se vezmu zase bůz nahoru, protože nebudeme nic tlačit na sílu, to je ty kopce. A tam nás čeká ještě výšlap, asi 2 hoďky další. Takže dneska je taková pohoda. Ale furt máme nějakých 15 km jako s těma batohama těžkýma. Takže konečně mají vysvětlo slunko a je to úplná nádhera tady jako. Dívejte se na to. Prostě krása totální. Takže video sám sice nenahrálo, jenom kousíček, ale ponor proběhl úspěšně, jak můžete vidět, vlasy mokrý. Ty kráso. A tady mi zima na nohy. Že vycházíme, tam je naše bouda, míříme směr Pane Vegio. Veček tu není, ne? Nevím. Ale vypadá i dobře. Takže dnešní vchod do bivaku. Pojďme do něj, taková bouda totálně dřevěná. Spíme tady s kravičkama, ale s brutálním výhledem. Ukaž tu boudu, ty jsi to viděl? Tak dneska spíme v hamakách teda, že? No. Normálně krávy tu chodí úplně všude. Jako, tam jsou další. Jsme všude. A spíme pěkně v těch hamakách. Těstovinky už jsou ve vodě. To je taková pecka. Ukážeš tam šoupnu parmazánku, to musíš takhle. Tak to tam pošleš a teďka jedeš. Tohle je největší bomba. Takže pro dnešní noc dobrou. Takže dobré ráno všem. Máme 7:45, dnešní noc byla velmi náročná. Ale za chvilku vyjdeme. To je indická kuchyně, myslím, že to chutná. Takže už jdeme z totálního mošpitu, tam jsou bačové za náma, totálně krávek svině. Raní jakoby balení bylo velmi hektické. Tady skládáme olizány celý batoh, takže bomba. A teďka fičíme, jdeme teďka 4 kiláčky, popojedeme busem, potom nějakých 9 a to nemusíme šlapat. Jdeme do San Martin, nějak tak. Sám se vezmeme za Slanovku nahoru, protože je to nějakých 1700 výškových a to sám nechce šlapat jako s těma báglama. Takže si vyjedem, tam nás čeká nějaký hike, 6,5 km, takže dneska nějakých 10 plus minus. Uvidíme ještě. Takže tak, takže se loučíme tady s bačovskou boudou.
sendviček burátkovej. Mňam, mňam, mňam. Buon appetito! Oh, grazie. Takže dorazili jsme do jiné oblasti, vůbec to neznáme. Možná je to Mars, možná je to Jupiter, možná Saturn. Ale jediné, co vím, tak je, že dneska spíme ve žluté boudě. Takže řekni momentální situaci. Momentálně jsme tady na Refugiu zasekli někde. Nabíjíme powerbanky. A vypadá to, že možná bude i pršet. Což doufám, že nebude. A těšíme se do bivaku. Doufám, že se tam dostaneme ještě dneska. Ideálně co nejdřív. Ale elektřině se moc nechce. No. Co s tím? Čekání na powerbanky. Takže vaříme tu jídlo teďka, že? Potom nás čeká, co nás potom čeká, řekni to. Cesta do bivaku. Ale jaká cesta? Noční cesta. No, protože se nám dobíjejí powerbanky a moc nedobíjejí, jakoby. Že jo? Takže, jakoby, uvidíme, co to bude, no. To je v tom baráku, to dobíjíme, takže tak. Takhle vypadá naše jídlo. Zalijeme a uvidíme, no. K tomu máme tortily. Takže, dali jsme se nějak dokupy se Skaldou. Jsme vybaveni tady, pláštěnky, všechno, protože za námi je tohle. Jakoby nic. A asi začne pršet. Takže tak. A máme to nějakých 6,7 km do biváčku, nějaké 2,5 hoďky. Chůze je 7 večer, protože se nám nabíjely powerbanky 4 hodiny, což nechápem, do 50% doslova. A ozveme se z bivaku asi. Možná natočíme něco kolem, jestli si to půjde, ale... Takže se loučíme a doufáme, že dojdeme. A jsme tady. Noc, máme čelovky. Tady nás čeká jakoby nějaký smrťák. Tohle jsme říkali, šli jakoby, no. Zajímavé, zajímavé. Takže teď to vypadá tak, jsme došli dovnitř, jako nejde nic vidět, to chápu. Tady je Skalda vedle mě, nevím, jestli jde vidět. Jo, tady je bouda. Jakože crazy, je teďka před 11. Došli jsme nějak. Ráno to tu natočíme, jak to vypadá. Takže takhle to vypadá vevnitř pěkně. Je tu 11 lidí, nějací Dutch, co to je Netherlands, co to je Holanďané, to nějací Italové, Nizozemci, přesně tak. A tady mají nějaké věci, my tady máme svoje 2 bágly, no. Dáme si čaj, můžeme jít ven, ne? Se podívat, jak to tam vypadá. Jo, ty hvězdy. Na ty hvězdy dáme chill, protože jsme jako rádi, že jsme došli, že jo? Mm-hmm. A uvidíme. Co dál? Potom půjdeme asi spát a se ráno. Přesně tak. Takže máme 5:40 ráno. A takhle nějak to vypadá. Že světlo tady. Samý šutr, tady je ta bouda. A stáma jsme včera přišli úplně z toho vršku. Protože jsme byli třeba vysoko, jak toto, jako. Jo, tohle je hezký. Máme 11 hodin dopoledne
Prospali jsme se takové 4 hodiny do 10:30, balíme tu věci všechny. Protože jak oni odešli, tak jsme se šli trochu vyspat. Nejlepší věc, co jsme mohli udělat, fakt. Extrémně dobré, prostě madrace, všechno, takže bomba. Takže máme 3/4, vycházíme ze Žluté boudy a míříme do města, takže tak, sklad je tady přede mnou a šlapem pěkně. Could you tell where my head was at when you found me? Me and you went to hell and back just to find peace. Man, I thought I had everything, I was lonely. Now you're my everything, I was lonely. Koupačka libová, ale bylo to extrémně ledový. Takže mega ledový. Tam už jde. Takže fičíme, teď máme připlé na batohu, teďka valíme tady po cestě dolů a jaké to bylo? Bylo to skvělé, bylo to krásné. Bylo to krásné, byla to bomba. Teďka za chvíli zase zapadat sluníčko, záma hory, je to bomba. Who'da known you would fly my kite? Could you tell? Could you tell? Could you tell? Could you tell where my head was at when you found me? Takže my máme 9 večer, šlapeme teďka, máme tam nějaké 3 kilometry do města, kde to dneska zakempíme. Buď někde prostě pod nějakou střechou, asi to vidíme, co uvidíme. Přichází nějaká bouřka, ale tady jsme nízko, takže se to vůbec nebojíme, takže pohodinda. Tady dneska trávíme naši noc, někde u někoho v pergole. Takže tak, jdeme si vařit těstovinky a dáme nějaký chill. Jebetí. Takže jdeme spát, tady máme takhle vyvalíno. Jdu pár pavouků, ale v pohodě, že? Skaldo. Ano. No, takže tak, takže dobrou noc, ozveme se ráno. Takže přeju všem dobré ráno. Tady jsme spali, Skaldo ještě spí vlastně. Já už jsem vzhůru celkem dlouho, já už jsem nevěděl, co mám dělat. Dal jsem se ostrožiny. Dobré, velmi chutné. Počkáme chvilku a v 7:50 prý nám otvírají jednotu. Tady zajdeme do jednoty nakoupit a potom uvidíme, co budeme dělat. Teďka už vlastně nepůjdeme nikam asi vysoko do hor, že budeme spíš tady, jakoby v těch vesnicích a městech, že jo. A budeme se prostě přibližovat k tomu Bolzánu, s kam nám jede potom bus domů za 2 noci vlastně, takže tak to vypadá teď. V noci byla trošku zima, jsem spal bez pacáku, jenom tak a zbudil jsem se o 3:45 a byla mi hrozná kosa, takže jsem se oblékl a pak už mi nešlo spát, takže tak, ale tu pěkné, tu nádhera totální, děti se nám to tady jsme spali prostě super. Papáníčko. Máme, že? Zase Ještě tady máme jídlo. Fakt dobře, kámo. Fakt dobře, že? Máme. Tak si máme skvěle. Prosciutto, jedeme. Jednota. Takže jsme pořád ve městě. Batohy nemáme, protože jsme si byli nabít powerbanky. Jsme se zeptali v jednom obchodě. A paní nám tam řekla, že jako první jsme tam nějak šudlili, jak to má být, ale potom se to nějak povedlo. A pak nám nabídla, že si můžeme nechat batohy a i prostě a šlapat bez batohu, takže teďka jdeme. Jak tu procházíme pěkně, protože je to nádhera a tak to zatím vypadá. Jak to nabijeme, tak vezmeme bus do Belamonte, tam přespíme, potom další den pojedeme do Vigo di Fasa, tam taky přespíme a pak do Bolzána, takže takhle zní plán teďka na 2 noci, na 3 dny.
Že teď jsme chillovali tam v parku za náma, jsme dali leháro a u lehára nás napadlo, že můžeme jet k jezeru nějakému se okoupat, takže teďka pojedeme 4 hodiny plus minus k nějakému většímu jezeru tady a tam dneska přečkáme noc, budeme se prostě koupat, je to fakt jako velké jezero, modré, pěkně, ve kterém se můžeme koupat, takže bude bomba a tam někde prostě přespíme zase. Takže zdravím všechny, usedíme v buse a jedeme směr, teďka nevím, jak se to jmenuje, ale prostě je to jezero. Čeká nás jeden přestup a teďka tím busem, co jedem, tak by nás to vyšlo třeba na 20 euro, ale jelikož Boco nešel tiket, tak řekl běžte. Takže jakoby anglicky, že jo, to řekl. Takže pohoda, jdeme zadarmo pěkně, takže je to dobré. Připravili jsme si tady ceduly, že jo, protože vůz nám nejede nějak, jakoby dobře. Takže jsme si připravili ceduly k jezírku a uvidíme, jestli tam někdo zastaví. Upřímně dávám tomu 15 minut. Jako fakt si myslím, že tady nám rychle někdo zastaví. To si myslím, že tak 20. A tak uvidíme, postojíme, nepřiješ čekat 3 hodiny na bus. Koupili jsme si tady fixky, Za Pepka, byli tam mega hodní lidi, dali nám karton. mega dobří. Takže uvidíme, ale podle mě bude rychlovka. Uvidíme. Samíček už stopuje. Slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the wave. Wave after wave, wave after wave, I'm slowly drifting. Takže zdravím ze všema, to je naše auto za náma. Borec nás prostě hodil až tady k tomu jezeru. A to je třeba 20 km navíc. Ne, no jako tam i zpátky to má tak 20 km navíc, protože je to 10 minut. Jako od jeho baráku, takže mega dobrý prostě. Odteď se jezdíme jenom stopem, tady máme vléčku, karton prostě. A jo, jsou tu nějací lidi, jako je tu dost lidí, ale dáme to asi jedno, jdeme do vody, jdeme dát nějaký chill. A uvidíme, co to bude. Takže takhle vypadá naše spaní na dnešní noc. U jezírka pěkně a no trošku bordel, co už plus jako bonus dneska asi poslední noc, že jo? Teda předposlední noc nás čeká, takže šel jsem ráno. Takže stala se nám fakt bomba věc. Šli stříkat nějaké sračky prostě, takové ty zavlažovací, ničeho nic. A ono to je všechno mokré, super. Yes. Já tady prostě ležím a nejenom to začne stříkat, ne? Tak bomba, takže si tam suším spacák a tady je, kámo, to je všechno durch, úplně bomba. Takže přeju všem dobré ráno. Takovou jsem jako dobu vzhůru, protože je tu jakoby hodně mokro, točím. Jakoby tady kaluž. Aha, to je už to suchý, protože tady byly takové stříkadla, jak jste mohli vidět předtím. A museli jsme to nějak pořešit, že jo? Takže jakoby jsme to udělali. Takhle, tam je ještě šutra. Protože tady bylo všechno úplně mokré, jako pořád je, jakoby, že jo? Tady úplně, no. Skála tu spí furt, já si suším spacák. A říkám se, sem půjdu do vody, uvidím, ale dneska nás čeká, buď pojedeme k druhému jezeru, nebo uvidíme, jak na tom budeme, protože musíme usušit ty věci, to jinak nepůjde, že jo. Se zůstaneme tady třeba, nepůjdeme kousek někam, uvidíme. Zbývá nám dneska poslední noc, zítra míříme do Bolzána a s tama potom domů. Takže tak. A tak je to všechno mokrý a bylo to fakt jakoby na hovno, tak výhled pořád krásný.
si děvky. Trochu se divila, nebyla na to zvyklá. Trochu se vylila, napsala mi, že pitpá. Smícho, Křištof, víno rady libe. Chceš toto? Chceš tam být? Takže jsme v Bolzánu. Úspěšně. Jo, dostupovali jsme tu. Nenatačili jsme videa, protože sám vybili telefony a trochu jsme nabili skaldu v autě. Jak jste mohli vidět. Odjel na letiště, takže nás tu hodil. Dobijeme telefony. A teď budeme v Bolzánu, to je kolem, možná pojedeme k jezeru, uvidíme. Ale jak se ozve. We still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Takže naše spaní dneska. Tady. Pěkně u nějaké věže. Tady je řeka hnedka. A tamhle je Bolzano zatím jakoby hnedka, takže tady spíme, takže dobrou noc. Ráno. Takže máme 7 ráno, vycházíme z našeho místa, tam jsme spali dneska. Teďka jdeme do Špáru. Zase půjdeme podívat, jestli tady koupíme badges na batoh. Jako vzpomínku, že jo. A potom půjdeme zase do Špáru, pokoupit nějaké věci a pak půjdeme na bus, takže takhle zní plán na dnešní den. Natáčet už moc asi nebudem, uvidíme, ale bude dobré, takže tak. Takže děkuji všem za pozornost. Ti, co to dokoukali až tady, tak nezapomeňte dát nějaký pěkný komentář, když tak like, odběr, však to znáte. A když tak se vidíme u nějakého dalšího videa. Teďka čekal, že mám cesta busem, 15 hodin domů, do Ostravy jakoby, takže kousek domů, ale tady už to ukončíme. Bolzáno tam, kde to vše začalo, takže s váma loučí sám, Skalda a příštího videa. Čau.